Studoval na univerzitě v Praze filozofii a moderní filologii a získal titul PhD. Od roku 1912 byl profesorem na gymnáziu v Roudnici nad Labem. Zde také hrál a režíroval v ochotnickém spolku Hálek. Později byl profesorem na gymnáziu v Praze v Křemencové ulici. K jeho žákům patřil mi Ladislav Boháč, kterého přivedl na konzervatoř a k divadlu. Od roku 1919 pracoval v divadelním odboru Ministerstva školství a národní osvěty.